přišel teďka asi minulý týden, takže ji taky mám od pondělí, pardon, od pátka, protože se úplně zapnul. Jak se tady říká tam na studenu, musíte se tomu bát, to je úplně, jak se říká na rovinu, blbuzdornej, jo. Je těžký, dám ho otěžkat, má 20 kg, jo, tohle je klasicky jenom taková manipulační rukojeť, si to pak ještě vyzkoušíte. Ten stroj, když jakkoliv se něco stane, tak má vlastně 3 možnosti vypnutí, když se točí. Tady je vypnutí klasicky, tady je vypnutí náhlý a tady vzadu. Jo? Klasická stopka. Dá se to používat horizontálně i vertikálně, takže když to máte jde vertikálně a nedej bože se bude třeba trubka trhat ze stropu, jak to je těžký, tak co rychle, tak prostě tím to všechno povypínám, ono se to automaticky ukáže. To se mi, ale čili nerozevře se mi. Nerozevře. Aby mi spadla. Ne, jenom se vypne, zůstane zaseklej. Jenom k tomu ovládání, klasicky má tady BP, SS, takže to je klasicky černá trubka a steel jakoby nerezová, jo, steel press. Takže to je potřeba na to dbát, když je tam ten materiál je tvrdší. Takže klasicky máme černou trubku, dvoucoulku, která má ploužku 3,6, takže se tady nastavuje vlastně ploužka trubky. Jo. Buď si ji změříte, ale většinou to vy víte, vy jste od fochu, nebo já jsem si to cítil, že jsem to měl na faktuře. Že jsem si koupil trubku, která je 3,6. Pak je tady přepínání pod DN80 a nad DN80. To jsou jako v uvozovkách 2 rychlosti. Jo, takže DN80 a vejš to je 3 coulka, ne, je na D80. Takže všechno do 2 coulky sem a DN80 3 coulka nad. Je to do 4 coule. Jo, zas běží někde nějaký videa, že v Americe už mají nějaký větší, že se na to tady někde to rozhodí, přihodí se na to nějaký nástavec a jedou dál. Kdy to bude, tady nevím. Jo, a tenhle ten standardně do 4 coulů. V návodu je napsaný, že je na bezešvý trubky. Jo. Záleží na vás, jestli budete, zkusíme, pak tady chlapi přinesou tu švovou. Kluci na Slovensku to zkoušeli se švovou, protože bez švou tam nekoupili a šlo to. Jo. Otázka je, jestli pak třeba ten servis to nějak nepozná, když se něco stane, ale to nebudeme prostě plašit hada, prostě návodu je na bezešvý trubky. Ale vím, že se bavil chlapama Usínaní, že říkali, že se to dělá prostě všechno ze švovejma kvůli ceně. Je to tak? Je to tak. Jo. Bezešvý trubky se používají pouze jako svařovaný na plyn, a jsou předepsaný. Jo, takže pro rozvody plynu, ale nebo potom nějaký speciál, nebo pára a podobně, jako nějaký podobný média. Koupil jsem bez švou. A vím, že 6 metrů stálo 3200 se slovů. Pak je tady vlastně ještě jeden takový potenciometr po milimetrech, kde se vlastně nastavuje hloubka ty drážky. Jo?